Podle odborné analýzy sociologické společnosti Gabal Analysis and Consulting existuje v České republice na 300 chudinských míst, ve kterých žije zhruba 80 tisíc lidí. Naprostou většinu z nich tvoří Romové. Žijí na okraji společnosti v nevyhovujících podmínkách, často bez zaměstnání, odkázání pouze na sociální dávky. Většina romských dětí ze sociálně vyloučených lokalit končí v základních praktických školách, které veřejnost zná spíše pod názvem speciální školy. Jejich navštěvování uzavírá dětem cestu pro možnosti dalšího vzdělávání. V roce 2008 byl pod úřadem vlády České republiky vytvořen samostatný odbor pro sociální začleňování v romských lokalitách, známý také jako Agentura pro sociální začleňování. Její koncept předložila ministryně pro lidská práva a národnostní menšiny Jamila Stehlíková vládě a ta ho po několika změnách koncem ledna 2008 nakonec schválila. Agentura začala fungovat v březnu tohoto roku. Ta myšlenka vzniku agentury, která by se zabývala sociálním začleňováním v romských komunitách, není nová. Je již několik let probíhala příprava, oponentní řízení, ale teprve v programovém prohlášení této Topolánkovy vlády dostala myšlenka agentury odpovídající místo tak, že usnesením vlády z ledna roku 2008 vznikl samostatný odbor, který je pilotní fázi agentury pro sociální začleňování. Úlohou agentury nikoliv něco z Prahy nařizovat, ale především koordinovat činnost, pomáhat dosáhnout na nejenom státní, ale především evropské finanční prostředky a působit na úrovni centrální politiky tak, aby nejenom jednotliví partneři v lokalitách koordinovali svoji činnost, ale aby jednotlivé rezorty, například Ministerstvo práce a sociálních věcí, Ministerstvo pro místní rozvoj, školství a další rezorty vystupovali koordinovaně a maximálně vytvářeli podmínky pro lokální projekty tak, aby dosáhli na evropské peníze. Úloha agentury spočívá v postupné integraci Romů z vyloučených lokalit do společnosti a odbourávání patologických jevů, které se zde objevují. Agentura působí ve 12 vybraných českých a moravských městech, kde společně se samosprávami, neziskovými organizacemi, školami, úřady práce i policií pracuje na integraci Romů. Na mapě, kterou zhotovila již zmíněná sociologická společnost GATS, je vyznačena převážná část vyloučených romských lokalit. Agentura pro sociální začleňování se zaměřila na Břeclav, Brno, Holešov, Přerov, městskou část Slezská Ostrava, Jesenicko, Broumov, Šluknovsko, Ústí nad Labem, Roudnici nad Labem, Most a Cheb. O tom, jakým způsobem se 12 lokalit vybíralo, se zmiňuje ředitel agentury pro sociální začleňování Marek Podlaha. Těchto 12 lokalit bylo vybráno na podzim loňského roku a bylo to na základě dotazníkového šetření, kdy vlastně jedním z důležitých faktorů byla ochota místních samospráv spolupracovat. To znamená, jak jsem řekl, jsou to pilotní lokality, to znamená, na těchto 12 lokalitách chceme vyzkoušet systémové nástroje, které by se potom aplikovaly celoplošně. V každé lokalitě působí náš lokální konzultant. Vzhledem k počtu lokalit to vychází 2 lokality na jednoho pracovníka. S tím, že vlastně tento pracovník dostal ke stolu všechny důležité lokální partnery, kteří nějakým způsobem mohou a chtějí změnit to sociální vylučování. S tím, že poznatky vlastně z těchto lokalit se potom přenáší do centrálního oddělení, kde společně s oddělením lokálních koncepcí tvoříme strategie a koncepce na zpočátku nejdříve zpomalení a následně pak zastavení sociálního vylučování. Agentura má velice skromný příspěvek ze státního rozpočtu, který činí 13,5 milionů. Ovšem vznikl samostatný odbor, což není možný vlastně přehlédnout, protože to je základ pro to, aby vznikl jaksi časem samostatný organizační útvar, dejme tomu i nezávisle na vládě, aby se připravila vychozí pozice. Značnou část prostředků, přibližně 100 milionů, agentura získá z evropských
prostředků ze strukturálního fondu. Další prostředky by měly už putovat do konkrétních měst a obcí v rámci projektu, který budou lokální partnerství předkládat. Ve všech 12 lokalitách, ve kterých agentura pro sociální začleňování Romů pracuje, budeme průběžně natáčet krátké reportáže. Náš štáb navštíví jednotlivá města, kde pořídí rozhovory s místní samosprávou, neziskovými organizacemi i Romy, kteří v lokalitách žijí. V nejbližších dnech budete moci zhlédnout již první reportáž. Tomáš Bystrý a Renáta Berkyová, Praha.